Toto video vám přináší AppGallery. Nebyl by měsíc, kdyby si pro vás v AppGallery nepřipravili výhodné slové kupony a cashback akce na nákup dobrůtek ve hře. Až do 30. července máte možnost ušetřit až 30% z ceny balíčku díky slovým kuponům a zároveň získáte 5% cashback v podobě Huawei Points. Jeden Huawei Point rovná se jedna ku jedné vaší lokální měně, ať už to je koruna nebo euro. Všechno potřebné info s odkazem na event a AppGallery Discord najdete pod videem. Děkuji AppGallery za sponzorování tohoto videa a my pokračujeme. Ahoj, já jsem se vítám vás u dalšího videjka. A v tady tom videjku bych se s váma chtěl podívat na úplně zcela nový devítkový kolektor, a to nastroje Char Futur 4. Je to uh, francouzský uh, devítkový metko. jen to podotknout, že to je velice, velice dobrý metko. A uh, je to i unikátní metko vzhledem. A bohužel veliký disclaimer dopředu, vy co znáte, šárfutura z PC Vodka na Blitzu nemá zásobník. A tady to je třeba zmínit úplně na začátek, protože mi chodili na stream lidi, kteří mi by tam prostě psali, že čau, hele já jsem zjistil, že Šar nemá zásobník až v první bytě s ním, a tak. A je třeba teda, aby všichni rovnou od první vteřiny, první minuty videa věděli, že Šar nemá zásobník a kolem toho budeme operovat. V tady tom videjku bych vám rád něco řekl o tom stroji jako takovým, samozřejmě jak jde získat, jaký jsou silný, slabý stránky. A chtěl bych vám taky ukázat uh, Hall of Fame bitvu uh, za tím světový rekord s tímhletím tankem, který se, mi, uh, který se mi povedl. A ta bitva bude naprosto, naprosto perfektní ukázkou toho stroje a uh, v momentě, kdy se vám sejdou okolnosti, čeho je ten šár futur schopný. Já jsem původně tady to ch videjko chtěl udělat uh, úplně jinak. Uh, první bitvu s tím šár futurem jsem měl pěknou bitvu 5000 MK, tak jsem vám chtěl udělat videjko s první bitvou. Uh, pak se mi povedly na streamech hrát různé další bitvy, tak jsem vám chtěl ukázat nějaký dvě, pět a půl nebo 5600. Uh, nakonec to ale uděláme takhle a ukážeme si jednu God Game hru. Uh, čeho jsem si totiž všiml uh, v minulosti je, že pokud uh, nějaký třeba devítkový kolektor nebo nějaký prostě platíský tank spamuju moc, tak vás to prostě tolik nebaví. Je to pravděpodobně daný tím, že uh, je to určitě. Asi celkem velký procento z vás, který tady prostě si takovýhle věci dovolit nemůže, protože je to prostě nechutně drahý. Mně Šarfutur vyšel na 30 beden, což je v přepočtu 52 500 goldů, což je prostě totální uh, nesmysl, že ano. A Bedničky na Char Futura teda uh, tady, uh, za takovýhle ceny, whatever... A padá z nich uh, ještě legendárka, která se jmenuje Mjolnir, což se mi líbí, že to je reference na světskou mytologii, protože to mám osobně rád a je to takový, že ačkoliv je to vymyšlený a fancy, tak to ale není za stolik přeplácaný a úplně mi ta legendárka nevadí, uh, ale sami můžete vidět, že ji tam teda uh, nevozím na tom tanku. A, takže toliko k tomu. Pokud ten stroj budete chtít a, získat, tak určitě doporučuji počkat. A, ten tank bude v takových těch tombolách, v těch točkách, jak točíte za 15, 30, 50 atd. Atd. a to do goldů. Takhle za poslední dobu bylo už několik relativně nových devítkových kolektorů. Například 114. a určitě ještě nějaký tank. Takže pokud se vám bude líbit, určitě bych počkal. Pokud nebudete mít brutální štěstí, a, jinak do toho vysype strašně moc. A ještě jedna věc, kterou bych rád zmínil ze začátku, nebo takhle jako, uh, než se začnu povídat o tom uh, tanku. Ten tank je těžký na hraní a dopředu říkám, a nevezměte si to nikdo špatně, ale pokud nejste zkušený hráč medek a tanku bez pancíře, tady ten stroj není pro vás. A nebo je, ale budete se s ním trápit. Um, Carfutur totiž nemá absolutně žádný pancíř. Když se na to podíváme, 60 na korbě, 70 na turetě, to je takřka vůbec nic. Na boku 25 jdete probíjet hečkama, je to velký problém. Skrze to, že jdete probíjet hečkama, tak taky celkem trpí palivovka v zadní části a trpí taky munice. Takže tady ty dva moduly jsou celkem hodně nepříjemný a proto tady mám defense systém a dokonce tady mám i ochranu vsadu, Musím říct, že ta kombinace, kdy tady mám právě i obranný systém, i ochranu sadu, docela to pomáhá. Ale bez toho jsem fakt dostával uh, amorek, anebo um, munici, záp, uh, amorek, nebo palivovku, zápal, motor. Uh, skoro každou hru, dokonce jsem i jednou vybouchl za full HP. Uh, k tomu tanku teda uh, dál projdeme si nějakého uh, charakteristiky. Má velmi, velmi dobrý dělo. To dělo je naprosto famózní. Máte 340 alfů, 6,5 nebo 6, 6 sekundy reload s tím setupem, který tam mám já, 6,5 s oběma žrádlama, to znamená přes 3100 dpm, -ko, což je krásný. Dobrá přesnost, špatný aim time, já tady vozím přeplňování a musím říct, že jsem odehrál celkem dost bitev z Eglodl, pak jsem tam hodil přeplňování a můžu říct, že ten supercharger tam je prostě lepší nebo aspoň pro mě osobně, mě mnohem víc vyhovují ty extrémně rychlý náboje, a krásně se s ním střílí na větší vzdálenosti a třeba i snapshoty líp vycházejí, mi přijde. Takže za mě tady ta kombinace, takže ačkoliv ten aim time není úplně krátký, uh, tak, nebo takhle, ten gun handling celkově není zas tak dobrý, ale v momentě, kdy jste schopný doměřit, tak ta přesnost je fajn. Uh, to dělo se taky hodně rozměřuje za pohybu. Na no, celkově hm, to chování dělá není moc dobrý. A uh, je, je to prostě fakt klasický francouz. Občas je to dílo strašně frustrující, ale když to dílo funguje, tak je to uh, strašná paráda s ním hrát. Uh, celkem slabá pene na APCR, na hitu taková klasická 290, máte ale, a to je skvělý, a to je opravdu naprosto skvělý, vy máte 55 pene na 450 hečkách. Tady to jsou, prosím pěkně, pokud se nepletu, nejsilnější H na metku po E50C a možná devítkovým Petnovi. Uh, tady ty tři tanky mají opravdu hodně, uh, pokud se bavíme o 350, 340 alfa děle. Ta, ty hečka jsou hodně silný, vozím jich tam 6, uh, myslím si, že klidně jich tam můžu vozit, klidně 7. A uh, jde o to, že pokud jste v osmičkách, tak celkem dost jste se schopni zazadu para hečkama a ten damage a output je pak fakt jako krásný. Jsem deprese, ta deprese je trošku slabší, uh, občas mě to trollilo, hmm, ale není to jak nějak úplně jako nehratelný. Skvělá pohyblivost, 60 maximálka, 22 couváte 26,3 koní na tunu, to je strašně moc. Tady to je měrný výkon lightu. A ten šarfutur strašně rychle zrychluje, hrozně rychle couvá, i do kopce rychle zrychluje. A celková ta pohyblivost je strašně fajn. A já bych tady ten stroj přirovnal ke kříženci Leoparda PTA a devítkovýho M M46 Petna. A něco mezi tady těma dvěma tankama, Uh, Pohybilo spíš toho PTAčka. Hmm. Nevím, prostě mi ten stroj přijde takový jako celkem unikátní, uh, rozhodně uh, úplně jiný než AMX 30, což je druhý devítkový francouzský metko, který už ve hře máme. Takže uh, to by bylo k, k charakteristikám a uh, asi se už můžeme podívat rovnou na tu uh, bitvu. Já teda ještě předtím, než tu bitvu pustím, tak. Uh, Tady, ať jenom vidíte, že opravdu nekecam, když se tady hodí devítky, uh, tak Char futur jsem tady. Uh, bylo to teda 7200 damage. A uh, s tím strojem od té doby, co jsem si ho uh, pořídil z bedniček na tomhle tom účtu, tak, uh, tak, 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 mám, hodil jsem tam tak, hodil jsem filtr na devítky, protože mě to samotného zajímá. 90 bitev a 3170 damage. si myslím, že je na devítkový metko. Celkem celkem fajn. Uh, myslím si, že to trošičku do jisté míry uh, reflektuje mm, sílu toho stroje, pardon, špatná scéna. Uh, je třeba si dát do kontextu ty staty s tím strojem, který mám, a s tím, uh, jako jaký jsou stíly toho stroje a uh, Celkem to poukazuje na to, že pokud právě jste třeba zkušenější hráč uh, s metkama, jste schopný z toho tanku vyždímat hodně. Na druhou stranu, uh, pokud prostě ne, pokud nemáte nahraný papírový tanky, uh, tak Sharfutur je velmi, velmi obtížný na hraní. A je moje dobrá rada uh, doporučit tady ten stroj pouze zkušenějším hráčům. A teď už traktý uh, Damage Record bitvě. Je to v naprosto skvělém matchmakingu. Sharfuture je podobně jako hodně devítek, opravdu strašně dobrých proti osmičkám. Naopak v desítkách už to je trošičku horší, převážně teda kvůli té penetraci. já jsem najel spolu s tím centem a tím dalším metkem, který tady máme, teda doleva. No a uvidíme, co se tady bude dít. Centák to pušuje trošku dopředu, takže já jedu s ním tady vlevo se na balkonku objevil standard, takže já si tady hnedka najedu, pokusím se mu dát ránu, což mi tak vychází. A přijde mi hrozně příjemná ta 340 alfa. Váš uh, vykřičník, pokud se nepletu, a teďka, tjo, teďka bych kecel, nějakých 400, 453 je mi sem vykřičník a hečkový vykřičník je 560, tak já ne, já opřímně nevím, ale pokud vás má RNG rádo, tak jste schopni rolovat klidně i přes 400. Což s tím reloadem 6,5 vteřiny jako opravdu není špatný. Taková AMX 30 má, pokud se nepletu, 6,7 vteřiny reload, ale jenom 310 alfu. Tohle má 6,5 nebo 6,6 a 340. To DPMko, co ten Char má, je opravdu hrozně, hrozně moc dobrý. V podstatě, pokud se nepletu, jako předčí právě třeba jenom PTAčko, který má těch buffech taky hodně, hodně dobrý dpm Nejsem si teď jistý, jak ten devítkový peten on taky dostával nějaký buffy, ale devítkový Petn rozhodně nemá 60 maximálku a 26 koní na tunu. Uh, Petn je pomalej, PTAčko, ačkoliv má dobrou maximálku, uh, tak naopak třeba nemá depresi a je masivní, je velký. Takže ten šár Futur právě kombinuje vlastnosti tak nějak jako úplně ideálního metka. Uh, až na ten pancíř, teda ten pancíř je teda, dá se říct, neexistující. No, uh, já jsem teďka trošku odbočil, mezi tím jsem uh, tady o 3300 damage bohatší, teďka už teda 36, celkem šťastná rána tady do kopulky ty IS uh, 5. -ky. No a já to teďka s dovolením pauznu a uh, řeknu vám tady můj myšlenkový pochod. My jsme tady tady nějak vyřešili ty metka, jejich super pershing byl strašně moc placený herec a sfarmil jsem si ho za full. No a v tuhle tu chvíli já vidím, že mají full HP T3, mají full HP toho Mausna a mají ještě full HP toho Action X. Je 5 se teďka rozjela, já mám teda adrenalin, já krásně si ho tady treknu, on vejsnu opravy, budu teďka doufat, že mě podrží RNG, což taky podrželo, roluju si ho za uh, 350, no a když se fakt podíváme, tak jako tady ještě Tohle 4200 a, ten, a ta akce X, jako v té ve hře klidně, v té hře ještě klidně jako 6000 HPček třeba. A v tuhle tu chvíli, nebo pět a půl tisíce něco takový. A já jsem si v tuhle, tuhle tu chvíli, chvíli na streamu říkal, jakože to je počkat, jako by, ale, tady tadyhle to fakt může být dobrá hra. No a v tuhle tu chvíli já teda jedu si samozřejmě pro ten největší damage, který tady je. E, do téhle tý chvíle jsem si nafarmil teda pět a půl tisíce. E, skrze to DPM -ko a pohyblivost a celkově e, tomu, jak se to v té bitvě pěkně sešlo. A pokud správně počítám, tak já mám 5,5 tisíce a ten myšnil měl doteď 2 tisíce. To znamená, že pokud já si sfarmím drtivou většinu tady letoho myšna, tak mohla, mohlo by to být teda těch sedm tisíc s devítkou. A 7 tisíc s devítkou, já se vám přiznám, jsem naposledy dal Někdy rok a půl, dva zpátky s devítkovou waflí. Možná si tu bitvu pamatujete. To videjko na YouTube se jmenuje Nejlepší z nejlepší. Pokud na to nezapomenu, tak vám teďka někde do rohu hodím odkaz. A uh, to bylo asi naposled, co jsem dal 7000 právě s devítkou. A touhletou ranou překonávám tu hranici uh, 7000 a to konkrétně 7192. A když se jako na tu bitvu podíváte, tak to bylo strašně jednoduchý a právě to bylo daný tím, že to dělo je schopno na střední vzdálenosti hodně hodně dobře trefovat nebo na blízký vzdálenosti. Máte velmi dobrý DPM a fakt skvělou pohyblivost, která vám umožňuje si pro ten damage rychle dojet. Tady to jsou vlastnosti takřka dá se říct ideálního metka a pro mě osobně začíná být Sharfutur jedno z nejoblíbenější nej devítkový metko, který jsem kdy hrál. PTAčku mě fakt hodně bavilo, ten devítkový pet mě fakt hodně bavil, ale s tím šarfu, které mám fakt hodně pěkné sessions a baví mě a pokud jste metkař, tak vám tady ten stroj můžu opravdu vřel doporučit. Byl to teda 7K Damage 7.2, tady Confederate, ne, MK a High Caliber, tak skoro 300 000 zárobek, což je velice příjemný, jakož to kolektor vydělává ten šárfuture. A 16-13 Base expů, Což není za stolik, ale jde o to, že jsem střílel, že jsem farmil osmičky. Uh, takže samozřejmě, mm, to bylo o to jednodušší. A uh, nebo no nic jsem se na to nadřel. A těch expů není tolik, protože jsem střílel právě nízký týry. Uh, takže tak, já. Jsem původně chtěl udělat těch videí s tím sharfuturem víc, ale jak jsem říkal na začátku videa, uh, myslím si, že když ty videa spamuju s tím nějakým novým tankem, tak to nemá takový efekt. Tudíž uh, to uděláme takhle. Uh, pokud máte zájem o víc sharfuture gameplay, tak vás pozvu na streamy, uh, streamu každý den na tomhletom kanále. A uh, určitě ještě teďka pár streamů věnujeme tomu sharfuturovi. Uh, já se na tom stroji snažím teďka dodělat uh, 3000 average. Uh, jde o to, že já jsem ten stroj měl možnost testovat a uh, nahrál jsem s ním nějakých 60 bitev a měl jsem tam nějakých tisíce average. A uh, což možná trošičku uh, vypovídá o tom, že ten stroj uh, byl trošku jiný, než uh, nebo uh, nebyl takovej, uh, nebo nebyl v takovém stavu, v jakým se dostal do hry, tak, a uh, díky tomu, tím, že je teď ten stroj fakt jako super, tak uh, já se snažím ty staty nějak fixnout a uh, rozhodně chci, aby mi tady svítily ty tři tisíce místo těch dvou, dvou a půl, který tam byly předtím. Takže rozhodně uh, můžete dorazit na futur streamy, ještě nějaký budou, chci tam 3K stroj stroje, super. A stál mě raketu goldu, tak si s ním užijeme nějaký content. Tak jo, snad vás tady to videjko bavilo a líbilo, celkem dlouhý, takže pokud jste to dokoukali až jsem do konce, tak vám moc děkuju. Do komentářů mi můžete napsat, co si myslíte o Futurovi, jak se vám líbila bitva, kterou jste viděli, případně na to bedu vám padl. No a my se vidíme u nějakého dalšího videa, nebo právě streamu s Futurem, nebo s něčím jiným, whatever, free to play, účet cokoliv. Tak jo, mějte se moc fajn, děkuji, že jste koukali a zatím ahoj. Pokud by se chtěl podívat navíc víc videí ode mě, doporučuji navštívit můj Extra Blitz kanál. Najdeš zde, mimo komentovaných replayů, gameplay videa s nejrůznějšími tanky vyšších týrů, takže je velmi slušná šance, že najdeš video právě na tank, na který potřebuješ.